mi asi moc, jako bylo to vtipný, bylo to hezký, nějaký ty lidi byli hodně sympatický, ale ta denní práce je přece jenom lepší pro tvůj život. Super. Hele, já to tady nemůžu samozřejmě nezmínit, protože máš historku s jednou velmi slavnou osobností. Jak jsme se tady bavili, že tě možná nezná nikdo v Chodově, tak oni tě znají členové poměrně známých světových skupin. A to dokonce osobně. Pojď mi povědět o tom, s kým slavným se takhle znáš díky práci v kavárně, jestli se nepletu. No, restaurace, to když jsem se z Londýna přestěhovala do Brightonu, protože v Londýně už jsem nechtěla být, po roce a půl jsem si řekla, že se cítím jako zvíře, co je zavřený v kleci, protože je to tam hodně hektický. A tak mi někdo řekl, manažera, ať jedu do Brightonu, že tam je moře, tam je to krásný a všichni jsou strašně dobrý. Tak jsem se tam odstěhovala, ta restaurace na pláži v Hovu, a vedle ní vlastně celý ten barák David Gilmour, co k nám chodil do restaurace každý týden s manželkou a s dětma. Kdyby někdo nevěděl, tak David Gilmour z Pink Floyd. Jo. Ano. Akorát, když mi majitel restaurace řekl, Šárko, to jsou tvoje stoly, teďka budeš obsluhovat tohohle pána. A já jsem se na něj koukala a říkám, kdo to je? A on, ty nevíš, kdo to je? To je David Gilmour. A já, celá jsem zčervenala a řekla jsem si, to já se ho pamatuju, jenom když byl mladý z fotek, když byl úplně krásný. No, takový starý děda s velkým pupkem, ale je to furt David, takže jsem ho obsluhovala rok a půl a nikdy mi neřekl mi jménem, první den se zeptal na moje jméno, nikdy mi neřekl mi jménem, až když jednou za rok přišel, že si máme volný stůl bez rezervace, což bylo docela těžký v sobotu večer, ale samozřejmě je to David, takže musím udělat všechno pro něj.